Posloucháte Rap Atelier na Evropě 2 a mým dnešním hostem, vlastně posledním hostem před prázdninama, je Hugo Tox. Kámo, zdravím tě. Zdravím. Vítej na Evropě 2. Poprvý po 40 letech tyhle mý kariéry. No, to je super. Ale když mi řekli kolegové, že přijde Hugo, tak jsem si říkal, no to je báječný, protože já vlastně mám na tebe takovou jako velmi výjimečnou vzpomínku, protože kdysi dávno jsem dělal s Gypsym, jsem mu jako rapoval s ním, že jsem nahradil jednoho kluka, který byl s ním v kapele Syndrom Snob, že jo. A pamatuju si, že jsme dělali předskokany Wu-Tang Clanu, nebo nějaký části, což tenkrát bylo super, a vy jste tam právě s Gypsym byli, že jo, s Koulem. Gypsy si tě najal do kapely. Gypsy si mě najal, no a svým způsobem prostě si mě tak jako vzal, protože my jsme se seznámili, pamatuješ ještě Hip Hop Foundations, to no, akci? Jasně. No, tak já jsem tam dělal kdysi právě beatbox, na nějakém battlu. Okay. Bylo to finále a on tam vystupoval jako ze Syndrom Snob. Takže jsme vlastně jako, on se mě nějak jako zeptal, říkal, hele, ten beatbox docela umíš, já teďko jezdím po i nějakých tanečních akcích. Pozor, on jezdil ne po tanečních akcích a dělal tam beatbox, víš co? V rámci toho, že chtěl jako zvěstovat prostě ten rap trošku jako jinam, takže jsme dělali i tohleto. No a pak jsem potkal vás právě v backstage, ty už si to nepamatuješ, protože ty už těch backstage měl tolik, že už jako to, ale... Pardubice, Kapadona, Hala, jo, já si to pamatuju. No jasně, no. Dokonce mám pocit, že si pamatuju i co jsem měl na sobě. Fakt? Jo, protože jako ten Kapadona, to mě probralo, tu vzpomínku. No. Hele, já třeba si pamatuju, že tam byl tak příšerný zvuk v té hale. Jasně, ano. Nebylo nic slyšet nikde, ani na stage, ani pod stage, že to byl jenom velký hůhel, prostě mlátící se. Hele, jakou máš vlastně vzpomínku na Super Crew? Když jako jsme vzpomínali dozadu, víš? Hele, Super Crew, já jako neumím o Super Crew úplně uvažovat jako ve vzpomínkách čistě pouze. Pro mě je to něco, co jako není, no ono není to... v minulosti. Ono no ano, je ano. V budoucnosti. Ano. Ano, to je přesně ono. Ne, já když jsem to slyšel, tak jako byste byli naprosto, ale naprosto odlišný od všech ostatních, což si ty samozřejmě držíš dál, ale jenom mi to tak jako napadlo, když jsme se vrátili do té minulosti, tak jsem se jako říkal, jakým způsobem to vlastně takhle s odstupem času vlastně vnímáš, nebo jestli případně jako spousta lidí si psalo, na netu jsem četl různý jako diskuze o tom, že by jako třeba chtěli, aby se Super Crew vrátili znovu. Jak to máš vlastně se svým bývalým parťákem třeba? Jako... Skvěle, my si furt rozumíme, když děláme muziku, tak jsme naladěný a jako náš smysl pro humor má hodně společného. No právě. Se od úplného mala. No právě. A co se Super Crew týče, tak já takhle zpětně teď už můžu s klidným srdcem vlastně tvrdit, no, že jsme největší rapová crew, že jsme nejdůležitější rapový projekt v Čechách ever v historii. Takže tak? Jasně. Ne, já jenom jako prostě, že to bylo tak legendární, bylo tak jiný a zároveň tak jako drsný, jo. Mimochodem, soudil se s váma někdo třeba za ty věci, co jste tam třeba říkali? Já myslím, že někdo tenkrát těm celebritám doporučil, ať se s náma nesoudějí, protože by pravděpodobně neuspěli, protože ta deska je, jako z té desky je natolik jasný, že se to celý odehrává ve formě humoru a fantazie, ano. Nebo na poli něčeho, co bys jako a priori neměl brát vážně. No jasně. Oni by u soudu neuspěli, oni by nám udělali brutální reklamu. Reklamu, no jasně. A což už vlastně i udělali tím, že se o tom takhle strašně mluvilo, protože tam byly samozřejmě věci veliký, jako v těch na jednu stranu jsme se trochu báli a na druhou stranu jsme se vlastně přáli, aby se nasrali ještě trochu víc a aby se s náma soudili. No právě proto se i jako říkám a vlastně sympatizuju s těma lidma, kterých fakt si myslím, že není málo, který jako říkají, že v této době by byly Super Crew potřeba víc než kdy jindy. Rozumíš, že těch témat vlastně teďko není jako spousty. Tak si jen tak jako říkám, jestli si nad tím prostě nepřemýšlel. Musel jsem se tě na to zeptat. Musel. No, pokud o Super Crew uvažuješ jenom jako o nástroji na šikanování scény, no to tak ne, naprosto to chápu. Jako reflektování vůbec reality. Jo. Jako dva velmi, velmi talentovaní kluci, který prostě ukážou svůj názor na ten svět celkově. Hele, my jsme tady pořád, jsem tady já, je tady Cole a jsme neskutečně nebezpečný furt. No to je jasný. Takže to je jediné, co k tomu můžu v tuhle chvíli říct. Co bys si řekl k tomu, že jsi vyhrál teďkon v rámci cen Anděl Coca-Cola 2019?
Je to skvělý. Že jo? Je to skvělý. Škoda, že mi k tomu nedali aspoň nějakou Coca-Colu. Nedostal si Coca-Colu. Ne, no tak... ale vyzývám Coca-Colu tady z éteru Evropy 2, ať mi pošle nějaký peníze, uděláme klip za půl míče. OK, OK, tak to je zásadní outcome z tohoto rozhovoru. Ale pozor, já bych jako ještě tak jako chtěl shrnout vlastně to, že tam byli vlastně tři lidi, ne, ještě Viktor Šín tam byl. Uh-huh. Zdálo se ti to třeba, nebo zdály se ti ty, který s tebou byli nominovaný, jako hodný toho? Určitě. Nebo bys tam rád třeba viděl ještě někoho? Já jsem, já bych navrhnul ještě další, ale vzhledem k tomu, že nominovaný můžou být jenom tři, aha, tak si myslím, že ty nominace byly naprosto fair. Jasně, jasně. Jsem mega poctěný, že jsem si odnesl tu cenu z této konkurence, je to super. Aha, aha. Hele, ten album vlastně, za který si vlastně tu cenu dostal, tak je zhruba rok starý, ne, jestli se napletu. Ale přesto ty jednotlivé věci z něj vycházejí postupně. Já jsem teďkon viděl to videoklip tracku, který si vlastně za chviličku dáme. Jmenuje se MILF and Money. Kdyby jsi si měl vybrat MILF nebo Money, co bys si vybral? MILF, jednoznačně. MILF bych si vybral, to je jasný. Hele, ta věc není z desky. Ta je... Já vím, to je jako single, že jo? Jako bokovka vlastně. Jo? Ta už míří na další desku. Jasně. No ale ještě, jako, co se týče tady toho právě ty ženský a tak, tak jako... Máš rád teda starší ženský, jo? Starší holky. Mám rád ženský obecně. Obecně, jasně. Ale není to prostě, no protože takhle, až se podíváte na MILF and Money od Hugo Toxe, na ten videoklip, tak žasnete. Mně se hrozně líbí, jak jako, takový, jako jak to říct, raw je to takový, je to hodně raw. Představte si, že prostě byl jeden takovej geniální track, popovej, myslím, že to dělal Bob Sinclair, jak tam cvičejí ty buchty v té posilovně, ve velkým. Pamatuješ si to? V takových těch bodíčkách. Tělocvičná něco. No a jedou na ty, takový ten, já nevím, 50. 60. léta stylovaný, jo, magneťák, nebo možná 70. A všude a teď tam prostě jsou ty záběry na ty zadky, ale je to takový jakože extra vystylovaný. Tak něco podobného si představte v rapovém duchu, samozřejmě Hugo Tox a ty buchty tam, že jo. Jako ty zadky a je to jako říkám, je to hodně raw, podívejte se rozhodně na to. Představte si galerii, představte si lahev mlíka. No, ano, ano. A zadky. A teď to mlíko se leje po těch zadkách a teď ty zadky jsou prostě snímaný z různých úhlů, ze kterých byste ani nečekali, že ta kamera tam se dá dát vlastně. Ten klip je od 18 a když si stopnete jeden frame, já vám nebudu říkat, v jakým je čase, protože přeci jenom vysíláme tady. Ano, jasně. Před desátou, tak vám nemůžu říct přesně, v který čas to je, ale v tom klipu si můžete stopnout jeden frame. A v něm to všechno je. A v něm to všechno je. Tam najdete celý smysl života. Pojďme si dát MILF and Money a Hugo Tox se právě teď v Rap Ateliéru na Evropě 2. Hell yeah. Tohle je Hugo Tox a jeho MILF and Money. Podívejte se rozhodně na videoklip k tomuhle tomu tracku. Stojí to doopravdy za mnoho. Je to double clip ještě s jedním trackem. Aha. Takže bonus najdete v tom tracku. Hele, ty děláš ty svoje videoklipy velmi jako neotřele, bych řekl. Viděl jsem tu věc, jak tam jedeš minimal. Je to ono, jak je to natočený takový jako na... Jo. Že jako až skoro jak na VHSku to vypadá, nebo jsou to takový... Koho vlastně, s kým vlastně děláš třeba ty klipy? Jde to vždycky z tvý hlavy, nebo máte nějakou partu, nebo to je tajný celý, jako... Jenom se jako tak říká, víš, jako že se nedržíš takový tý klasický cesty, jako dneska rapeři v Čechách, na Slovensku, aby to prostě bylo jako štýlo od A do Z, hezky nasvícený všechno, což ty máš taky. Ale pak přijde s něčím, co vlastně vypadá jako kdyby to bylo udělané na koleni, ale pochopitelně to tam dovažuje ten text, ta atmo a to všechno, ten instrumentál. Jasný. Tak se jenom říkám, jako jestli máš nějaký takový jako mustr, podle čeho se vlastně držíš při této tvorbě, jako video tvorbě. Asi nemám vlastně žádný mustr, dělám s různýma lidma. Jasně. Třeba u MILF and Money jsem si užil ten moment, když děláš s Honzou Strachem, tak tam si můžeš dovolit přijít a říct Honzo, tady mám track. No. A on ti za den nebo za dva ti pošle scénář a načrtne nějaký představy. To je skvělý, to je totální luxus. Jasně. Ale většinou je to spíš tak, že já mám nějaký představy a někoho otravuju s tím, že chci, aby jsme udělali tohle. Jasně. Taky máš nějaký budget, tak podle toho se potom pracuje s... Jo, určitě. Ale ty seš doopravdy jako matador na té scéně, že pamatuješ nepamatovatelný, možná, jo. Jak se třeba změnila vlastně teďkon ta
ne jako podhoubí, ale vlastně ta realita toho rapu v Čechách. I třeba, jak mluvíš o těch prachách, jako jak se teďkon dýchá českýmu interpretovi, který na té rapové scéně je vidět. Bylo to dřív lepší, nebo teď je to lepší? V čem je to jako jiný? Mě by to zajímalo o tebe, jakože už máš ten přehled. Jasně, no z mýho pohledu je to jednoznačně teď lepší, kdy máš ve hře mnohem víc lidí, kteří tomu rozumějí, kteří mají opravdu nastudováno. Není to jenom o tom, že někoho zavál k rapu, prostě zavál větřík a on si z toho vzal trošku, přizpůsobil to tady českému prostředí a pak se toho držel. To je trošku problém českého rapu, že vlastně tady dlouho jela taková československá konzervička a moc to nereagovalo na to, co se děje ve světě, nebo co se dělo ve světě. Jasně, jasně. A i to souvisí s tím, že my, když jsme začínali kdysi dávno, tak já jako dítě jsem poslouchal rap už jako fakt malý dítě, kdy jsem ještě nerozuměl anglicky a brali jsme si z toho jenom flows a tu energii. Jasně, jasně. A jako postupem času vlastně, nevím, když jsem, my vlastně, doteklo, o čem rapuje Snoop. No, v trackách, který jsem miloval, tak pořád ještě jako dítě jsem byl vlastně trošku v šoku a říkal jsem si, sakra, jo, souhlasím já s tímhle, nebo jako líbí se mi to. No, jasně. A vlastně, a takhle, no, já s tím souhlasím vlastně. Ve finále, ne? Jako to je tak strhující, jako když se díváš na akční filmy, tak taky nutně nemusíš souhlasit s každým vyraženým zubem a s každým zbytým člověkem, nebo chápeš, prostě jasně, je to, jasně, je jasně. To zábava. Aha. Mě by třeba zajímalo, jak jako vnímáš vlastně to, jak jsou dneska ty mladí rapeři a tak a jedou různý ty témata, že jo, a tak dále. No vidíš, a právě přijde mi, že současná scéna tím, že rap je mainstream po celém světě a že skutečně jako malí děti se v podstatě okamžitě setkávají s rapem, s rapovou kulturou, tak jak říkám, prostě spousta lidí už tomu to dělá dlouho, rozumí tomu, jako znají pravidla. Jasně. A ta muzika je skvělá, je čím dál tím lepší, prostě vlastně závidím všem těm mladým, kteří teďko vlítli už do téhle rozjetý hry, ale nevezlim, přeju jim to. No jasný, a tak oni to zároveň zase nemůžou mít lehký v tom, jakože je těžký to jméno si vybudovat, ne? Jakože prostě, víš jak, jakože to není to jako sranda, jo? Já jsem tady měl samozřejmě kluky, kteří jsou půl roku třeba na té scéně a vydali hezký věci, jako mají ty views, rozumíš, tam jedou ty streamy a tohle to všechno, což tebe samozřejmě taky zajímá, jo? Ale už seš ten, kdo seš, že jo? No, vybudovací jméno je vždycky těžký. No. Jako, víš co, chvíli jsme třeba fňukali, že nežijem v US, prostě, že kdybychom s těma skills, pochopitelně, s kreditem, který máme, mohli hitnout tak velký trh, jako je v US, nebo aspoň v Německu, nebo aspoň v Polsku, tak máme vyřešeno. No samozřejmě, a to si myslím, že kámo furt platí, jako dneska, ne? Jakože furt ta česká muzika, jako to fajn, ten trh tu je, ty posluchači tu jsou, lidi to podporujou. Ano, ale jako nemyslím si, že prostě je tu jako takovej blahobyt. Když se podívej jako i na, nevím, na důchody, nebo na cokoliv jiný, jak je to v Německu a u nás třeba, že? Ale rap game je hodná, v tuhle chvíli je fakt friendly. Aha. Dneska můžeš dostávat super prachy ze streamů. My jsme za doby Super Crew se přestali prodávat CDčka, protože všichni to vypalovali, ale streamingové služby nejeli. Takže my jsme totálně utřeli frňák. My jsme byli živí jenom z shows. Dneska prostě mladí lidi, kteří před rokem neměli jméno, views, neměli nic, tak se jim může klidně stát, že lousknutím prstu a dvěma dobrýma trackama se dostanou do pozice, kdy můžou přestat chodit do práce a mají 60 prostě jistých jenom ze streamu. Jasně. Víš, co mě zajímá, ty jsi vždycky šel jako svojí cestou, i když samozřejmě některé featuringy sem tam jako jsou, ty spolupráce tam někdy jsou, ale nejdeš tím trendem, v uvozovkách bych řekl trendem, který dneska je, že rapper si vezme vždycky nějakého vokalistu nebo nějakou vokalistku do svého tracku. Jenom jako tak zajímá, jestli třeba si neměl i někdy nabídky od takových těch jako zavedených men českých, popových třeba, nebo jakýchkoliv, který by třeba s tebou chtěli dělat, víš, jako. A nebo jestli si ty někdy si nepřemýšlel nad tím, že by si třeba se vlastně spojil na nějaký sem tam track prostě s někým známým, jako by vyloženě jako velikým prostě. Jestli se nad tím někdy jako nepřemýšlel? No, ne. Takže jsi se nezměnil, to je odškrtnuto, ne, já jsem koukal, že po tobě někdo psal, čekaj, tady dokonce mám na banger.cz,
Ne, nám napsala, to se ti bude hezky poslouchat. Hugo Tox je jedním z nejsvébytnějších fenoménů na československé scéně. Je propojen prakticky s celou její historií a vždy nám navíc servíroval dost osobitý a jedinečný obsah. A pak tady právě píše, že vlastně jako jen tak s někým jako nechceš vlastně spolupracovat. Tak jsem si říkal jako třeba proč, že z tebe vyduluju vlastně jako, jestli jako v tom je jasně nějaký jako zásadní důvod, anebo jestli prostě seš, jdu si solo, když tak James Cole, to je jasný, ten je hoden, ale prostě... Já ti to řeknu v komplexně. No. Kdysi dávno, kdy my jsme si vyžírali to, že posloucháme rap nebo hip-hop, lidi si z nás dělali srandu. Dělali si z tebe srandu, že prostě, jo, fakt, nosíš jo. Široký kalhoty, prostě seštáme vyplandaný tohle, tamhle, prostě, mohl bych pokračovat. Tak my v té době jako jsme to celkem dobře zvládali, tady ty kecičky, protože jsme věděli, že my máme něco, že my střežíme jako jedinečný úžasný žánr. Jasně. My víme, že má obrovskou sílu a kredit do budoucna, že se bude rozvíjet a tak dále. A pro nás bylo, nebo pro mě, vždycky bylo strašně důležitý nezradit ten žánr. To znamená, proto já jsem nikdy nedělal fúze mezi prostě s popem, nikdy jsem moc nedělal fúze s jinýma žánrama. Jasně. Pro mě bylo vždycky strašně důležitý držet ten žánr clear. Jasně. A to je to, díky čemu já tu jsem, jasně, to teď. Jasně, takže vnímáš to jakousi prostě zradu toho žánru, takhle to máš prostě ty. No a dnes je už situace jiná, dneska už se nemusíš o ten žánr bát. Jasně. Ten žánr už všechno převálcoval. Jasně, ten žánr se možná bude časem bát o tebe, aby o tebe nepřišel. To je krásný. No a já se už nebojím dělat spolupráce, protože je tady dost lidí v rámci žánru, s kterýma můžu dělat skvělý tracky. Jasně. A do popu nepotřebuju. Chápu. Pojďme si dát cink od sebe. Yes. Tohle je cink. Hugo Tox je stále mým hostem v Rap Ateliéru na Evropě 2. Tohle byl Cink a Hugo Tox, který je mým hostem na Evropě 2. Jsem velmi rád, že jsi tady, kámo. Zdravím tě ještě jednou. Za pozvání. Zdravím. Hele, ty jsi před chvílí tady mezi rozhovorem, jak já jedu ty tracky, tak jsi říkal, že je skvělý, že někdo na Evropě 2 slyšel třeba jako jakýkoliv track teďkon, co tu hraje od tebe a bude hrát, ale když třeba někdo slyšel Milf & Money na Evropě 2, podívá se na to, pak se ti podívá na YouTube, že jo, a bude tě mít rád, takzvaně si říkal. Myslím si, že takhle by to mělo proběhnout. No zcela jistě. Hele, prosím tě, jenom taková věc, spousta lidí může mít Hugo Toxe tak nějak uloženýho, jako prostě člena Supercrew, extrémně kontroverzního rapera, zároveň extrémně svébytného a kreativního člověka, umělce. Ale zároveň ty jsi mi teďkom se chvíli říkal, že máš vlastně dvě děti malý. Tak jsem si jako říkal, jak vypadá aktuálně den Hugo Toxe. Víš co, a nebo jestli jsou nějaký jako dny Hugo Toxe, které jsou výjimečný, a pak jsou teda ty dny, které jsou každodenní, jako prostě. Okay. Nebo jak jako vlastně takhle funguješ ty třeba denně, dejme tomu, seš noční tvor, nebo naopak rád třeba si přivstaneš, tvoříš, že ti lezou děti prostě všude kolem tebe, nebo potřebuješ tato klid, nebo jako jak tady ty vlastně věci máš. Nechci se ptát nutně nějaký mega soukromí, to ne, ale jak prostě jako vypadá tvůj tvůrčí klasický den, anebo netvůrčí, to je jedno. Dobře. Dobře, pojďme začít. Ok. Otvírám oči ve chvíli, kdy mi jedno z dětí šlape na hlavu. Dobrý, to je super. To já mám stejný, protože ti skáču do řeči, to já mám stejný, jako já mám kočku, víš, já se připravuju na ty děti, je to vlastně úplně stejný. Kočky umějí kousat do nosu. Kočky umějí všechno, kočky umějí věci, které, ale takhle mě šlape do obliče, to přesně dělá. Tak super. Takže takhle stávám taky, no povídej dál, promiň. Potom vstanu, buď já nebo Linda uděláme snídaní. Jasně. Pak se snažíme děti nějakým způsobem nasměrovat k té snídani. Jasně. Když se to povede, tak já tam nechám Lindu s dětma snídat. Jasně. A jdu si ubalit svini. Dobře, rozumím, takže stále Hugo Tox zůstává v některých aspektech stejný, což je super. Poté jeden z nás dvou odveze děti do školky. Ano. A já jedu do studia. Jo. Tam strávím celý den. Takže tím pádem ráno začínáš, skutečně. Je tomu tak. No, jakože když děti vstávají, tak ty... Děti vstávají třeba v 9. Jo, v 9. No, s tou školkou, to máme nějakou pohodovou školku, do které můžeš děti přivíst v podstatě, kdy chceš, takže... Jasně. Já se dostanu do studia třeba v 11. Mhm.
Honza Krab, s kterým makáme, se vždycky směje, protože jsme domluveni. Ať jsme domluvený na jakoukoliv hodinu, tak no. Já prostě přijíždím nejdřív v 11. 11. No, teď to je fajn, to je v pohodě. No a tam se mocně pracuje a rolí. Jasně. No a pak je už večer, že? Pak je už večer. A pak už je večer, tak jsou zprávy, tam máš půl osmý zprávy, bych řekl. Zprávy, já nedívám se na zprávy. Chápu, chápu. No, moje zprávy jsou Worldstar, Hip Hop nebo Instagram. Jasně, jasně. No jenom třeba ještě u těch zpráv, jo, vlastně jak moc třeba v tvých trackách reflektuješ aktuální věci třeba, nebo nosíš si nějaký témata léta třeba v hlavě a pak z nich třeba ve finále vypadne jako nějaký track vlastně, nebo víš, jako tu tvorbu, jo, že prostě jestli seš ten typ člověk, který by viděl, co se třeba děje teď ve světě, protože spousta jako interpretů třeba i udělal, já nevím, jak byla ta korona, že byli zavřený doma, tak se k tomu nějak jako chtěli vyjádřit. Jasně. Jako, i umělecky třeba, jestli jsi neměl ty tady to nutkání, víš, jako to třeba... Já jenom velmi výjimečně přistupuju k tvorbě novýho tracku s nějakým předem připraveným tématem. Jasně. A většinou jenom jako čistě reaguju na to, co se mnou dělá beat, jasně. Co se mnou dělá track. Hustý, vidíš, to jsem nevěděl. No, no, no. O tobě. Takže fakt jako nabereš tu náladu toho tracku prostě. Mm-hmm. A to, co je vevnitř, tak to se nějakým způsobem promítá do toho beatu. A ještě, ještě je teda další věc, jo. Podle nálady si vybírám beat, že track, který mám chuť udělat v nějaký moment, třeba nemám na něj vůbec chuť půl hodiny později. Takže jasně. Dost záleží na tom, co se mi zrovna dostane pod ruku, nebo co hledám. Jako. Jasně. A pak je další věc, že já jsem přestal v jeden moment už psát ty věci. Já si jenom stoupnu k mikrofonu a freestylu. Už ti to jede. A nahrávám takhle. To je úžasný, to je úžasný každopádně. To je úžasný. To jako takhle freestylovat si pamatuju jenom třeba Resta, nebo Kata třeba. No, ale jako, ono to je ještě pozor, ono to má ještě jako rozdíl freestylovat pro lidi, freestylování, jasně, jako ano, take. Jasně, a freestylovat pro vlastně jakoby nahrávku jako tak, takovou, tak, rozumím, že tam rozumím. Jako ve studiu jako nikoho netrápí, pokud si něco nastřihneš, nebo ano. Prostě zkombinuješ dva týky do sebe, nebo čtyři, nebo osm. Jasně, nechám. Jasně. Hele, mluvil bych s tebou hodinu a půl, jo, ale čas nás trochu tlačí, jak jsem se chtěl jako na takovou poslednější věc zeptat, na čem aktuálně Hugo Tox pracuje. Je něco, co by si mohl třeba exkluzivně do Éteru Evropy 2 třeba říct? nebo prostě jenom lidi, kteří tě poslouchají a třeba tě, já nevím, někde nechytili jinde a teď tě chytili zrovna na Evropě 2, tak na čem třeba teďko makáš, jako zhruba? Zachodíš tak vzhledem k tomu, že dneska je prvního, ano. Tak můžu říct, že dneska vyšla... mýmu Felovi, který je tady se mnou, Pejsejko, můžeš pozdravit do No jasně. Čau. Nezdar. To jsi nám toho řekl? Hluboký čau patřilo skvělému mladému producerovi jménem Pejsejko a tomu vychází EP, nebo právě vyšlo. Milf & Money. Aha. Jmenuje se stejně jako ten track, který jasně. Tam ovšem nenajdeš. No. Jestli tě zajímá proč, tak si ho pozvěte a on vám to všechno řekne. OK. A na něm mám geniální skladbu, takže teď v tuhle chvíli můžete naběhnout na Spotify a nebo iTunes a hrozně hledat Milf & Money EP. Milf & Money EP a track, který se jmenuje Nemůžeš felit. OK. No tak vidíš, tak něco jsem z tebe vytáhnul, to jsem rád. No prosím tě, tak děkuji ti moc krát za návštěvu. Já moc krát děkuji za pozvání. A ty jsi si vybral vždycky má jako možnost si vybrat hosti ten track po třetím vždycky vstupu. Ty jsi si vybral Rockstar Bikers and Chains od Gunna. Co tě na něm tak baví? Minule ty bláho, nevím, kde jsi to nechával zahrát. Už to byl jednou Gunna, by to byl single one. Gunna je úžasný člověk. Podle mě je to interpret roku 2019, ne-li i roku 2020. Mm-hmm. Je úžasný, chrlí neuvěřitelným tempem, strašný množství skvělých věcí. Nevěděl jsem, kterou věc vybrat dřív, tak jsem vybral tuhle, která má jenom proto, protože má nějakou speciální špinavou, nezvyklou hajtku. Jasně. Miluji to, užijte si to. Říká Hugo Tox, interpret zcela jistě roku 2019, aspoň podle těch teda cen Coca-Cola Anděl 2019. Jeho, Apollo. Měj se fajn, pouštím ti Gunna a drž se a těším se někdy brzy zase na Evropě 2 tady. Děkuju. Ahoj. Ahoj. Posloucháte Rap Atelier na Evropě 2, jeden drsný muž střídá druhýho drsnýho muže. Oho. Tedy Hugo Tox odešel a přichází Randy Cole. Randy, zdravím tě. Taky to úvod, co vždy chcel máš. No ne, tak vy jste ale pozor, vy jste jako v zezřením oba dva takový jako, jakože některá zásadně jako
kulturisti nebo cokoliv, aha, ale oba dva jsou takový jakože drsný na pohled. Fakt? Mě no, jinak jakože zrovna včera mi to jedna slečna vravela, že jej frajer, keď ma viděl na fotke, takže jsem taký ksicht, no, že vidí, by mi najradšej jakoby, nevím jak to povedať slušně, ale na dal na no, no, ksicht, no, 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 že se no, tak blbo tvárím. No, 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 ale tak tváříš, no, tak jako, ale některý pozor. Keď ma nepoznáš, veš, tak to můžu posobiť. No samozřejmě, pozor, já ti teď řeknu kávu pecku, která zase vůbec nesouvisí s rapem, no, ale stojí za to, protože to je drsný jak rap samotnej. Když říkáš tohle, že frér viděl můj obličej a hned jako jsem se mu nelíbil, jo. Tady je ta rivalita mezi samcema. Strašné, že? Tak kámo, znáš lamy? Takový ty lama. To je takový jaj, ty zvíře, zvěra, jak se z něj dělají ty ponča potom z té vlny. Rostomiloučký, že jo, prostě krásný, dlouhý krky to má. No, tak si představ, že samci v období páření jsou normálně v rámci té konkurence na sebe tak zlí, že jeden ke druhému přijde ze zadu a ukousne mu koule, aby se nemohl reprodukovat jako on. Kámo, tak to je moc. Takže jestli říkáš, že nějaký kluk viděl tvoji fotku a jakože si, já nevím, se mu nelíbíš, je to v pohodě, buďme rádi, že nejsme laby. Okay, tak to jsem se bál, keby s tebou superim o jednu ženu. No, to jako bacha, protože já se přiblížím ze zadu a je to jasný. Jsi zákrak, vidím no, ti to na očách. No nic, ale tak pojďme se vrátit zpátky do repu, jo, k dalším drsným věcem prostě. To uver, drsná věc, vypichol by som slovenskou věc a no, je teraz na scéně taky nový chalan mladý, volá se, že Friar Flex King, on ano, vlastně teraz žije v Prahe aktuálně, takže mám v pláne si ho aj možno pozvat na rozhovor. Každopádně strávil nějakou dobu vo vezení, tým je příběh taký zaujímavější, protože jasně, to mladý chalanísko, viděl jsem s ním nějaký rozhovor. A za co nevíš, za co? No. Nějaké kšefty, nějaké predávání nějakých záležitostí. No tak to je dobrý, to je ještě obchodník, to je dobrý. Když, když to není vrák, nebo to, že? To ne, tam byl nějaký, nevím, rok a pol asi. Jo, tak to je dobrý, jo. No a má taký velmi specifický prejav a odtedy, jak vyšel, tak vydal nějaké věci a teraz zhodou okolností si ho nějak všimul Rytmus. A hustý, pred pár dňami vydali track s názvom Rakety jak pizza. Hustý, no to je super, Rakety jak pizza, to se mi líbí. Tak se to tam jako vyjde, Rakety jak pizza. A myslím si, že je to také velmi uletená věc, ale dost to funguje. A je to také, si myslím, že ten chalán pojde dost hore. No jasně, za A, za B Rytmus rád vždycky pomáhal, že jo, lidem takovým, který měli ten příběh jako zajímavý. Přesně tak, a to tam cítím strašně, no, že po dlouhé době je to někdo, kdo se výrazně nějak odlišuje, takže si jasně, myslím, že ještě jeho cestu budeme sledovat. OK, takže to by jsem odporučil. Friar Flex King. Ano, přesně tak, Friar Flex King. Zapisuju si do paměti. Tomu bude. A dále bych se vrátil teraz do světa. No tam jasně, udělal nějaká no jasně. My jsme ještě jakoby zo začátku, jak jsme spolu začali vysílat tento Rebatelier, tak vlastně Kanye West vydal album Jesus is King, tam prešlo tedy myslím, že nějakých, nevím, 8 mesiacov možno, alebo také něco. A teraz chystá nový album s názvom God's Country, čo znamená vlastně, že Božia krajina, alebo můžeme to tak nějak preložiť asi, ano, že? Ano. A asi očividně stále pokračuje v té tematike v rámci kresťanstva týchto záležitostí, čo je jako sympatické a zrovna teraz vydal track s názvom Wash Us in the Blood, kde má na fite Travisa Scotta, čo je predstaviteľ novej vlny a mixoval, masteroval im to práve Dr. Dre, čo je vlastne zase no, old school, takže je to také zaujímavé spojenie. Dre im dělal beaty, jo. On to mixoval, masteroval, akože staral sa o zvuk a vlastne vyšiel k tomu aj taký klip, ktorý je dosť na podporu týchto afroamerických záležitostí, jasne, čo sa tam teraz deje, takže to je také ako dosť zaujímavé. To si myslím, že ten klip by ťa zaujal. OK, to se rozhodně podívám, to se rozhodně podívám. No. A ještě mimo toho Kanye teraz bombí všetko, co se dá, vydal teraz nové Yeezy s názvom Foam Runner, které velmi připomínají Crocsy. No. A nevím, či by si dal za Crocsy za 75 eur alebo dolarů teraz, dolarů. To jsou 2000, dolarů. To jsou jaký 2800, také něco. No UK, máš je tady někde. Mám ich tu, tak schválně, že či by si něco také dokoupil za 75 dolarů. UK. Ty bláho, tak to je hodně odvážný. To je velmi, už je velké to, sci-fi, ne? Tak to je, kdybych vám to měl popsat, tak jako organický tvary zvláštní, jak byste si oblíkli třeba rybu, dejme tomu, na nohy. Je to zajímavý, no. Taka makrela. A bude to jenom v bílý barvě, nebo to bude i v jiný barvě? Já jsem viděl zatím iba takto, tuto farbu, jakože bělu vyslovně, že jasně. Tak to nějak, ale nevím, zase ty Yeezy má různých farbách, takže ale to, jako je to velmi pravděpodobné. No jasně, je to tak strašně futuristický, že se mi to vlastně jako i líbí, no musel bych to vidět na sobě. Fakt, já nenávidím tyto boty. Ten by si byl rovnou upřímnej. No ne, podívejte se klidně, Yeezy Foam Runner se to jmenuje. Yes. Jako pěnový běžec, no. Je to zajímavý, on dělal vždycky jako zajímavý věci, někdy jako hezký i nanošení, jo, jako klasický Yeezys. Ty první třeba, ještě jak dělal třeba Louis Vuitton, ne? Ty jeho boty, z toho jsem byl úplně nadšený třeba. No, ale tak jako stojí 30, že jo, nebo stály strašně moc, jo.
Ale tohle je dobrý, no, tak jako jo, jestli to je nějaký silikon, ještě navíc třeba i šetrnej k přírodě a tak, tak jako dobře. Tak on teraz jde touto cestou, tak asi to bude safe, jo, ale jako jasně. Stojí to nějaké peníze, má to tam ten jeho trademark, takže zase prečo ne? Jasně, až to přijde, hele, k nám na trh, tak se tak to zkoušíme, půjdeme spolu do krámu a zkusíme si to. Okej. Okay. Já bych to dneska zakončil, výjimočně, můžeme to zakončit já dneska? No tak no, zakonči to, no. Já bych chtěl ještě připomenout, že vlastně celé to jdeme bez hostí, no. S tím, že dneska byl poslední host, ale o měsíc se tu u nás objeví Separ, ak to můžeme takto natýzovat. Ano. Je to velmi pravděpodobné, že k nám přijde na návštěvu. No a ještě, jak byste si chceli vypočuť naše záznamy, tak ich najdete na YouTube kanáli Evropy 2. Přesně tak. A zkuste se ještě sehnat nějakého třeba hosta, kromě toho Separa, kdyby náhodou. Jo? Okay. Tak díky, Randy, měj se fajn. Ahoj. Čau.